Na střední škole v Hrdlořezích se studenti připravují na budoucí povolání v první energeticky plusové budově u nás. Rozsáhlou rekonstrukci budovy financovaly prostředky z evropských fondů. Komplexní řešení zohledňuje šetrný přístup k přírodě, vysokou kvalitu vnitřního prostředí i chytré hospodaření s energiemi a vodou. Ve škole se uplatňují špičkové technologie a prvky, mezi které patří vzduchotechnika s rekuperací, inteligentní osvětlení, fotovoltaické panely, využití šedé vody nebo řízení energetického systému na základě předpovědi ceny a spotřeby. Moderní prostředí školy, odpovídající nárokům 21. století, je pro studenty velkou inspirací i motivací ke studiu. Praha roste s vámi.